Dobrý den, my jsme z Základní školy Vodičkové 8. A jsme tu s panem učitelem Křížem a já jsem Vítek, tohle je Artio, tady Kája a Max. A vybrali jsme se pana Miroslava Janka, protože náš pan učitel s ním jakoby pracoval na nějakém filmu Občan Havel. A co já mám říct? Děkuji vám za informaci. Představte si, že by Klaus věděl, že bude vládnout 4 roky a pak už nikdy. Představte si, kolik reformních kroků by udělal. Tohle z toho to byl úryvek z filmu Občan Havel, což je jeden z mnoha filmů, který tady náš pamětník Miroslav Janek natočil. A my jsme se teda dostali tomu, kdo vlastně je. Tak tady ten náš pamětník Miroslav Janek, to je český dokumentární režisér a scenarista, který natočil hodně filmů za celý svůj život a získal několik českých filmů. A my jsme se opravdu, jak tady už Vítek zmínil, tak jsme se ho vybrali díky tomu, že ho náš pan učitel zná a natáčel s ním taky nějaký film a spolupracoval s ním. Dětství a mládí. Narodil se v roce 1954 v Náchodě a poté žil v Úpici ve východních Čechách, kde má doteď sen. Tatínek byl filmový amatér, měl doma kameru a tak ho vlastně nasměroval a inspiroval k práci, které se pak věnoval později. Za komunismu mu nebylo umožněno studovat a to je všechno. Působil v České televizi jako asistent střeva a pak se mu přes. Všichni před těžkosti podařila emigrant. Nejprve vyžil v Německu a pak se přestěhoval do USA. Většinu času prožil v minisetě a jak ty od roku 1980 naučil tuto filmu. Rodiče byli z velkou šťastní a báli se postihl od komunistů. A to naštěstí nevlastně. V polovině 90. let se Mirek vrátil zpět s emigracem zpátky domů. Pokračoval ve filmových tvorbách. Natočil přes 40 filmů a dostal se také do filmu Občan Havel. Ukázku filmu jste mohli vidět na začátku. Natáčel také film o autistech. Od roku 1998 je stálým pedagogem FANO. Velice děkujeme Mirkovi Jankovi, že nám umožnil vstoupit do svého soukromí a také, že nám umožnil nahrávat, že jsme si mohli nahrát jeho vlastně všechno vlastně, co zažil. A je to hodně milý pán, vtipný pán a přejeme mu, aby se měl hodně dobře a aby se měl ještě více dobře ve svém životě. Ano, ještě to nekončí, tak si neutleskejte ruce, prosím. Děkuju. Tak, taky jsem zakončil, že ten život nebyl, jak tady náš spolužák říkal, tak že, o tom, že je hodně, že nám dovolil vstoupit vlastně tak trochu do toho jeho soukromí, tak též nám taky povolil vyfotit si nějaké fotky a ty nejpovedenější, nebo které jsou tak jako nějak přijatelné, jsme dali se jen tady do prezentace. A tohle, co prostě jeho věc je zajímavé, jsme si všimli, má tam spoustu nějakých různých takových starožitností a nejspíš věcí, které měl z Ameriky a z těch jeho cest a takhle. Takže tady je to vidět, je to velice zajímavé a kochejte se pohledně, je to velice zajímavé. Ještě nakonec, protože to máme krátký a takový jakoby hodně při zemi, tak nám Miroslav Janek řekl jednu povídku, kdy, nebo jakoby příhodu, kdy na natáčení měli nějakou jakoby
špatnou pušku nebo prostě filmovou kulisu, která jakoby neměla střílet. A jeho nějaký kamarád se s tím hrál a tak nějak si něco vystřelil. A bylo to hodně špatný, tak protože to máme tak špatný, tak tohle dodávám. Děkuju moc.